Tu nič neteču. Ale má to nový věku, kamaráde. Sedm států a desítky piv na podporu malé Lenky, která trpí těžkou formou autismu. Zajímavý, že to má 17%. No tak to je pořád v pohodě, protože tady můžeš jezdit do jedné promile. Za každou značku piva, kterou cestou ochutnáme, věnujeme Lence 200 korun. Aktuálně máme pro Lenku vypito 25 druhů piva, což znamená 5000 korun. V těch obchodech toho mají docela dost. Pro Lenku vypijeme Heineken. Tyva, právě jsem si nám strašil dron. Se stalo, k***a! To si děláš prdel, kámo. To je konec.